Projekt Technofil inspiruje mladé lidi k technickému vzdělání. Řidičům na sídlištích se uleví, a to díky zákazu parkování vozidel delších než 5 metrů ve večerních hodinách. Řezbáři z Česka, Polska a Slovenska společně tvořili v Řece v rámci mezinárodního sympózia. Dobrý den, vítejte u nových zpráv. V pondělí 14. října začala oprava semaforů na křižovatce na Frýdecké ulici, která spojuje krajskou silnici s nákupním centrem a Werk arénou. Vše by mělo být hotové do konce letošního roku. Rozsáhlá rekonstrukce semaforů zahrnuje výměnu řadiče světelného signalizačního zařízení, některých stožárů, stožárových svorkovnic, pokládků kabelových rozvodů, návěstidel a svodů k návěstidlům. Nacházíme se na místě, kde docházelo velice často k poruchám na signalizačním zařízení. Šlo o nějakých 5 událostí do roka a bylo to velice nepříjemné jak pro řidiče, tak pro chodce, protože ta oprava byla velice komplikovaná, nešlo to opravit v řádu minut nebo hodin, musela přijet specializovaná firma. Množily se taktéž komplikace, co se týče náhradních dílů, takže město se rozhodlo pro celkovou rekonstrukci tohoto úseku. Náklady na rekonstrukci by měly činit 3,7 milionů korun. Město tuto investici platí z vlastního rozpočtu, přestože se jedná o křižovatku na silnici v majetku kraje. Funguje to prostě tak, že i když je to krajská silnice, nejen třeba tady Frýdecká, ale třeba stará 1.11, kde jsou taky semafory, tak stará se o to vlastně město a konkrétně třeba i nastavení semaforu má na starosti odbor dopravy našeho magistrátu. Co se týče té rekonstrukce, tak město to pojalo velice komplexně, takže nepůjde jenom o náhradu toho technického zařízení těch semaforů, ale půjde například i o stavební úpravy. Například se budou týkat ostrůvků vedoucí k obchodnímu domu Tesco, kde bude nový povrch přívětivější pro nevidomé občany. Světelná křižovatka pomáhala řidičům především, pokud se potřebovali dostat od nákupního centra na hlavní silnici. V době sportovních utkání bývaly semafory velmi vytížené. Ještě před zahájením té rekonstrukce tak proběhlo jednání vedení města se zástupci policie České republiky a v těch exponovaných časech, třeba hokejová utkání nebo koncerty zde v Werk aréně, tak policie přislíbila, že bude na místě a bude řídit dopravu. Prozatím práce na křižovatce dopravu příliš neomezují. I tak by měli být řidiči v těchto místech obzvláště obezřetní. Zaparkovat osobní auto na třineckých sídlištích v nočních hodinách by mělo být o něco snazší. Vozidla delší než 5 metrů, především firemní dodávky, nebudou totiž moci v době od 20. hodiny večerní do 6. hodiny ranní parkovat v lokalitě Sosna a části terasy. Zaparkovat auto na sídlištích ve večerních hodinách bývá pro mnohé řidiče opravdovým dobrodružstvím. Nové opatření by mělo tyto situace usnadnit. Město Třinec, a nejen město Třinec, ale všechna města řeší zásadní problém s parkováním především v těch centrech svých měst. Ta města nebyla koncipovaná na to, že budou mít rodiny třeba 2-3 osobní auta a je to velký problém a řešení není jednoduché. Samozřejmě ideální by bylo najít nějaké místo na výstavbu parkovacího domu, tak se to podařilo nedávno na sídlišti Sosna. Město se snaží realizovat různá další opatření, která jdou udělat, jako například zjednosměrnění některých komunikací a vytvoření tak podélných parkovacích stání. Realizujeme nyní opatření na ulici Dukelská, kde vznikne 50 nových a regulérních parkovacích stání. Nicméně stále je to problém a takovým, dá se říct, jednoduchým a elegantním řešením je to opatření, které zakazuje stání užitkových automobilů nad 5 metrů, jde především o dodávky v době od 20 hodin do 6 hodin do rána. Ještě před platností tohoto opatření tak jsme si udělali analýzu. Z té analýzy, kterou připravovali strážníci městské policie, nebo ta data, které připravovali strážníci, vyplynulo, že tím opatřením bychom mohli usnadnit parkování zhruba pro 65 automobilů. Za porušení tohoto zákazu parkování vozidel delších než 5 metrů hrozí řidičům bloková pokuta až ve výši 1500 korun. A co se týče těch vozidel, která jsou delší než 5 metrů, jsou tu i osobní automobily některých typů, tak tam je potřeba zajít na odbor dopravy našeho magistrátu a požádat o výjimku. Jinak opravdu je to směřováno na ta užitková vozidla, na dodávky a předpokládáme, že jde o firemní vozidla a firemní vozidla by měla parkovat na parkovišti
místech před firmama. Je samozřejmě možné využít některá místa, například u Starsu, kde je možné zaparkovat tato auta přes tu noc, tak, abychom umožnili těm občanům, kteří se vracejí z práce v noci, kde by měli zaparkovat a najít nějaké to místečko na to stání svého auta. Zákaz parkování dodávek delších než 5 metrů na vybraných ulicích je už platný. V průběhu měsíce října pak město nainstaluje nové dopravní značky, které budou informovat o tomto opatření. Během letošního podzimu odstartoval projekt zaměřený na podporu studentů gymnázií. Ten by jim měl pomoct při rozhodování o studiu technických oborů. Na realizaci nejen teoretických, ale také praktických aktivit pro přihlášené studenty se podílely i Třinecké železárny. V úterý 15. října odpoledne se skupinka studentů gymnázií z Třince a Českého Těšína zúčastnila workshopu Třinecký železáren, který byl součástí projektu Technofil. Projekt Technofil vznikl na popud Nelly Janákové z společnosti Progress Ecotech a je to projekt, který má motivovat studenty k tomu, aby šli studovat techniku a potom se třeba vrátili do regionu a věnovali se technice v firmách tady v regionu. Stráví 4 workshopy, 4 dny v firmách, které jsme oslovili a které s náma spolupracují. Potom strávili celý jeden den na Vysoké škole báňské, kde si vyzkoušeli, jaké to je studovat tu techniku. A potom ještě stráví ještě jeden takový bonusový den na vybrané firmě, kde budou stínovat nějakou profesi. Odpolední návštěva Třineckých železáren byla pro studenty rozdělena na 2 části. Nejdříve je čekala přednáška o technice v Třineckých železárnách a o tom, jak může mladý člověk v regionu najít zajímavé pracovní uplatnění. Jedna část zažila teoretickou přednášku o tom, jak vlastně vzniká železo, co se vlastně v těch železárnách děje od začátku, od vytěžení té železné rudy až po ten konečný drát. Doufám, že je to zajímalo, doufám, že třeba viděli, jak můžou ty teoretické znalosti, co se učí ve škole, použít v praxi a snažil jsem se naťuknout nějakými příklady nebo snažil jsem se donutit, aby se zamysleli nad nějakými reálnými problémy, které tady řešíme, takže doufám, že i si trochu zapřemýšleli a tím se zapojili. Určitě to dává smysl, myslím si, že i my jako firmy bychom k tomu měli přistoupit odpovědně a dělat si trošku jakoby PR nebo image i tomu, co se tady děje, protože řeší se v technických firmách spoustu zajímavých reálných problémů, ta práce může být skutku naplňující. Jedním z hlavních cílů projektu je, aby studenti zjistili, že díky studiu techniky mají široké uplatnění, díky kterému mohou cestovat, věnovat se biznisu a mohou také něco vyrábět. Často se to k těm studentům na ty střední nebo i vysoké školy nedostane. Já si to sám dobře ještě pamatuju, že v 17, 18 jsem nevěděl, jak vypadá reálný svět a co se řeší za problémy, takže doufám, že i to pomůže překlenout tady tu mezeru mezi tou teorií a těmi lavicemi a těmi firmami. Je to za mě přínosné, myslím si, že stejně tak by si reklamu mohla udělat medicína a jiné obory, tak aby ti studenti poznali a dělali v podstatě vědomou volbu, ať už se to týká dalšího studia nebo práce, měli by toho co nejvíc poznat a vědět dopředu. Celý ten projekt vznikl na popud Nelly Janákové, která za mnou přišla před asi rokem s tím, že kdyby v 16, v 17 letech na gymnáziu věděla, že s technikou by mohla dělat to, co jí baví a usnadnilo by jí to ten život teď, tak už by jí tenkrát šla studovat. Místo toho šla studovat jiný obor a teď si tu techniku třeba bude dodělávat. Po teoretické části čekala na studenty prohlídka provozu na kontidrátové trati. Prošli jsme vlastně celý ten výrobní tok od krokové pece až po expedici. Na těch exkurzích to je většinou tak, že někteří jsou takový více snaživější a ptají se a někteří trošku méně, ale vlastně v tom hluku ani to někde vlastně nejde obhospodařit vlastně všechny ty názory nebo ty dotazy. Na těch exkurzích se já vlastně často potkávám s tím, že ti studenti nebo ti, co to navštěvují, tu exkurze, tak mají o to zájem a ptají se, takže si myslím, že to je přínosné určitě. Velkým překvapením byl zájem děvčat o tento projekt. Celkem se do něj přihlásilo 6 chlapců a 12 dívek. První odhady jednoho nejmenovaného generálního ředitele tady této firmy byly, že se podaří získat tak 5-6 studentů, podařilo se nám jich získat 18, což na ten první ročník bereme jako opravdu výborné číslo, protože ta kapacita těch 18 až 20 doopravdy byla. Mně se to osobně moc líbilo, informace tak celkově o těch Třineckých železárnách, jak to vlastně bude pokračovat, jak jsou vlastně rozvíjet tady vlastně ten green nějaké jakoby těch Třineckých železáren. Jsem rád, že Třinecké železárny nezaostávají a že prostě budou pokračovat. Co pro vás bylo zajímavější, ten provoz samotný nebo ta přednáška? Tak já jsem praktik, tak pro mě určitě provoz, tak mi to přišlo fakt jako zajímavé, jak se to vlastně válcuje. Já jsem právě
studentem gymnazia, takže jsem právě nevěděl, kam úplně jako jít, takže jsem se chtěl taky zajímat o ty technické obory, takže jsem se přihlásil do. Myslím si, že mi to pomohlo, jako takhle vidím aspoň, co by šlo, co by nešlo, takže ano, pomohlo mi to. Chtěla jsem nazbírat nějaké zkušenosti, nějak si dozvědět o nějakých oborech, o kterých jsem moc jako nevěděla. Vy se chcete vydat dál technickým směrem? Jak jsem tak zjistila, tak spíše ne. Je to zajímavé hodně, to každopádně. Ale asi bych se viděla někde jinde spíš. Nikdy jsem se to jako moc nezajímala a vlastně jsem ani nevěděla, že to není jen o té praktické části vlastně, ale že je třeba zapojit hlavu a je to takové, prostě jiné, než jsem si to představovala. Takže vlastně jsem, mám teď takovou vizí nižší než předtím. Ta přednáška byla fakt jako pěkná a ten provoz byl taky takový hodně zajímavý. Pro mě to má určitě smysl, myslím, že to má nějakou budoucnost, takové věci. Upřímně bych to jen podpořila, protože tak vlastně člověk může zjistit, jako kde vlastně chce jít. Díky projektu Technofil tak mohli studenti během jednoho odpoledne získat teoretické i praktické zkušenosti z oblasti techniky, ale také příležitost navázat kontakt s odborníky a získat inspiraci pro budoucí kariéru. V minulých vydáních magazínů jsme vás informovali o slavnosti dřeva, která vyvrcholila sobotní kulturní akcí. Té ale předcházelo několik dní práce se dřevem a tvorbou nových soch. Mezinárodní řezbářské sympózium bylo v Řece už od středy 25. září. Řezbáři z Česka, Polska a Slovenska byli tak trochu schovaní za obecním úřadem. Ale přijít se podívat na to, jak jim hobliny padají pod rukama, mohli lidé od středy do pátku. Hotová díla pak viděli návštěvníci v sobotu na slavnosti dřeva. Zadání v letošním roce jsme pojali tak, že bychom chtěli vytvořit nějaké sochy, které zůstanou tady přímo v obecním úřadě. Vzhledem k tomu, že při rekonstrukci obecního úřadu jsme vybudovali místnost, na kterou ještě budeme se snažit získat prostředky, a to místnost staré školy, tak vlastně zadání souviselo i s tím, že byla vytvořena socha Jana Amose Komenského jakožto učitel národa. Zkouším, aby to bylo podobné jako Komensky, a i když nikdo ho nezná nebo neviděl jsem ho osobně, tak uvidíme, jak to dopadne. Jaký je ten váš postup? Přece jenom je to kus špalku velkého kmene? Prvně oloupeme kůru, uřežeme si to, trošku si to rozměřím, popřemýšlím nad tím, jak to asi bude vypadat, co to dřevo ukáže, a jedu. Používám dláta, brusky, motorovou pilu, no to jsou takové hlavní věci, které dneska řezbáři používají. Každý řezbář měl v rámci sympózia pro svou tvorbu jiné zadání, a tak se jednotlivé práce od sebe lišily. Při rekonstrukci na obecním úřadě byla věžička se zvonem, ale po realizaci té věžičky už jsme tam nemohli instalovat vlastně ten zvon. Tak jsme se rozhodli, že vytvoříme dvě sochy, které ponesou na rameni ten zvon, a ten návštěvník nebo kdokoliv, kdo se tam přijde podívat, občan, si může prohlédnout, jak ten zvon vypadal, a ty sochy ho vlastně ponesou na tom rameni, takže zase to bude takové jakoby zblížení. Začneme od výšky toho usaděného zvonu, toho břemena, a potom, aby pasovali jednak u druhé, takže musíme se trošku tak sledovat, aby to bylo jednak je trošku. Jak dlouho pak trvá, než vy vytvoříte takovou postavu? Podle toho, jaká je velká, jaká je komplikovaná. To je taká 2-3 dny. Aby to nebylo také jednotvárné, tak trošku tě sošky jsou jiné. Snažím se stále robit klasickou rezbu, co se týká najviac robím dlatom, a samozřejmě, že v terajšej době bez pilky se nedá vyrezávat, to je největší pomoc, ale už potom všetko dlat. Uspořádat řezbářské sympózium bylo možné díky přeshraničnímu projektu. Před covidovým obdobím se takováto setkání organizovala v Řece pravidelně a díky tomu je řada soch po celé obci. Tady ten velký, v uvozovkách nic neříkající špalek, ale on bude mít docela takovou, řekněme, hodnotu kulturní, vzhledem k tomu, že do toho dřeva přijde ještě osadit kříž, který byl na zvoničce, na té staré. A vlastně je tam vyrytý znak obce, a v pozadí je lípa, která je vlastně dominantní a je i v našem znaku. A je tam taky rok založení naší obce a rok, kdy byla zrealizována tato
řekněme, sucho. Pierwsze trzeba z tego pnia głównego wypowycinać, żeby to była taka podstawa, a potem dopiero komponować właśnie te drzewka, te liście, to przeciwko ten godło rzeki, tam na górze jeszcze będzie data 1644-2024, no tak, żeby to skomponowane było. Jak się pracuje z tym drzewem? To jest lipa, nie? Na lipie drzewo, no do obróbki jest najlepsza. I na detaily? Przede wszystkim takie drobne, nie? Tylko jest troszeczkę może taki mankament, że jak jest mokra lipa, troszeczkę się gorzej robi. Jak jest sucha, no to tak jakby plastelinę robił. Po celou dobu, co řezbáři tvořili svá díla, panovala mezi nimi dobrá nálada. A pokud měli zrovna pauzu, tak si třeba společně zaspívali. Řezbáři pracovali na svých sochách 3 dny. V sobotu pak viděli návštěvníci výsledky jejich práce. Jediná socha, která se vyráběla až na slavnosti dřeva, byl šnek, který se tvořil takzvanou rychlořezbou. Takový specifický obor řezbařiny, kde vlastně člověk skloubí veškeré ty své znalosti a dá to do toho časového intervalu. Je to víceméně kýč, který je velice rychle udělaný, jenom prostě prodejně je to na oči. Jo, taková kvalitní řezba trvá trošku dole. Návštěvníci tak mohli vidět hotového šneka za zhruba hodinu a půl. Řezbář během té doby rychle střídal různá náčiní. Já jsem těch slimaků udělal asi 300. A kdybyste mi zavazala oči, tak já to dokážu udělat i se zavazíma očima, protože, jo, jak říkám, je to rychlořezba a to jsou naučené věci, které ti řezbáři vesměs rychlořezby dělají prostě už jenom ze setrvačnosti. Jo, to je jenom prostě podívaná pro ty vající se. Nyní budou všechna hotová díla za obecním úřadem, protože musí pořádně vyschnout. Poté se budou ještě chemicky ošetřovat, aby sochy vydržely co nejdéle. Kino na cestách se tentokrát vydá do Bradavic. V pátek 25. října o 16.30 své diváky zve do kouzelného světa Bradavic. Na 6 hodin se malí i velcí návštěvníci sportovní haly Stars propadnou do příběhů o nejznámějším kouzelníkovi všech dob, Harrym Potterovi. Děti tak o halloweenském čase zažijí pravé noční promítání plné dobrodružství a kouzel. Zajištěn bude prodej dobrot z bradavické kuchyně. Návštěvníci si budou moci nechat přírodně vytetovat motivy Harryho Pottera nebo si vyrobit kouzelný náramek. Vymouděné čaroděje navíc čeká popcorn zdarma. Na 12-metrové plátno mohou malí čarodějové kromě tribuny vzhlížet také přímo ze sportovní plochy. Proto se doporučují boty s bílou podrážkou, deka a polštářek. V úterý 29. října se bude v knihovně Třinec křtít nejnovější díl detektivní série třineckého rodáka a úspěšného spisovatele Petra Sagittaria. Křest knihy pro rok bude moderovat Jan Becher, autorského čtení se ujme divadelní herec Richard Liberda. Chybět nebude ani autogramiáda autora knihy. Vše začne v 17 hodin. Podrobnější informace jsou zveřejněny na webových stránkách knihovny Třinec. Zámek Češin zve k účasti na 23. ročníku přehlídky nejlepších diplomových prací v oboru užité grafiky a designu z Polska, České republiky, Slovenska a Maďarska a také studentů z těchto zemí studujících na zahraničních univerzitách. Práce v podobě ilustrací a krátkého popisu je možné nahrávat do 3. listopadu. Přehlídky se mohou zúčastnit diplomové práce obhájené v období od 1. listopadu 2023 do 31. října 2024. Vítězné práce budou prezentovány na výstavě v Češině v prvním čtvrtletí roku 2025, a to ve výstavních prostorách na zámku. To je ze společenské části Třineckého magazínu už vše. Děkujeme, že jste nás sledovali a za týden se na vás budeme opět těšit u nových zpráv. Na viděnou!